Chcete vidět meta breaking comp čere? Tohle je lobby, mám D2 a jde oproti 4 challengerům a 3 grandmasterům. Meta breaking comp. Protektoři. Všichni říkali, že jsou protektoři mrtví, pasáku. Tak to přeci nemůže fungovat. Opravdu, čele. Opravdu. Think again. Protektoři boys. Knights Challenger lobby, by the way. Easy D1. D1, že jo? Easy D1. GG.